Moje jméno je Zdeněk Majzlík, bydlím v Týně nad Vltavou a se svou ženou se staráme o naši zcela invalidní dceru Martinu, která již více jak 20 roků trpí progresivní formou roztroušené sklerózy. A protože Martině více jak 10 roků již neúčinkují léky na průvodní znaky té její nemoci, tak užívá konopí. To konopí pro ní pěstujeme a zpracováváme my. Samozřejmě vzhledem k tomu, že pěstování a zpracování konopí pro kohokoliv a z jakýchkoliv důvodů je v naší zemi zakázáno, tak jsme nuceni tyto zákony porušovat. Přiznám se vám ale, že tato situace mě netěší. Nejsem příznivcem porušování pravidel. A zákony jsou pro mě pravidla, která nám všem vymezují prostor pro naše konání a tím nám docela pomáhají ve společném životě. O tom jsem bytostně přesvědčený. Co když ale ten zákon je špatný? Jak se má zachovat člověk, kterému zákon říká, že správné je neposkytnout pomoc svému spoluobčanovi, svému příteli, svým rodičům nebo svému dítěti? Protože přesně toto konkrétně u nás znamená dodržení protidrogového zákona. A co má přednost? Lidské konání ve smyslu soucitění a pomoci bližnímu nebo bezvýjimečné dodržování zákonu, ať to již pak přinese cokoliv špatného nebo zlého? Je povinností obyvatel plnit i špatné zákony? Jestli dovolíte, tak bych se rád nad těmi otázkami zamyslel z pozice člověka, který víc jak 5 let oslovuje prakticky všechny kompetentní orgány nejen tady v Česku, ale taky ve světě a snaží se všem vysvětlit, že je přece něco špatného na tom, jestliže takzvaní svobodní občané nějakého státu, v tomto případě České republiky, jsou tlačeni do rozhodování o tom, jestli pomohou svému blízkému od strašného utrpení a možná od smrti, nebo jestli dodrží platný zákon a toho svého blízkého nechají zemřít. Protože v okamžiku, kdy se rozhodnete tomu nemocnému či starému člověku pomoci, tak porušujete zákon a v Česku vám hrozí až 5 let vězení. Nejdříve mi ale dovolte popsat vám situaci, ve které jsme a jak jsme se do ní vlastně dostali. Roztroušená skleróza byla u Martiny diagnostikována v jejich 27 letech. Poměrně rychle musela chůzi začít používat hůlky a pak francouzské hole. Na 3 měsíce také úplně oslepla. To se naštěstí pak opět napravilo. V roce 2008 přestala chodit úplně a skončila na invalidním vozíku. Ta nemoc sebou samozřejmě přinesla i ztrátu práce, kterou ona měla velmi ráda. Jako absolventka konzervatoře učila postižené děti hře na kytaru a toto jí velmi naplňovalo. Nejdříve byla v léčení lékařů v Ostravě, po přestěhování do Čech se pak dostala do péče Centra roztroušené sklerózy neurologické kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Praze, vedené docentkou doktorkou Evou Havrdovou, kandidátkou věd. Tedy na skutečně prestižní pracoviště v tomto oboru. Průvodními znaky této choroby u Martiny jsou obrovské křeče, velká stuhlost celého těla, nesnesitelné bolesti, velmi úporné zácpy a velké obtíže s dýcháním. Nemožnost dýchat a vyměšovat vlastně vyplývá z těch křečí a stuhlosti. Je tím totiž postiženo také dýchací a střevní svalstvo. Na ty průvodní problémy samozřejmě brala léky přesně podle toho, jak to její odborná lékařka předepsala a doporučila. Jenže po určité době se zcela zákonitě dostanete do stavu, kdy už vám ani vysoké dávky těch léků nepomohou, protože vaše tělo si na ně zvykne a oni přestanou působit. Do této situace se Martina dostala asi po 10 letech a ty problémy narostly až do takových rozměrů, že dcera to již nedokázala snášet a zcela vážně uvažovala o ukončení života. Pak jí bylo známým nabídnuto k vyzkoušení konopí.
Po vykouření necelého jednoho jointu křeče a bolesti ustoupily natolik, že znovu byla schopná komunikovat, smát se a myslet také na něco jiného, než na to, jak z tohoto světa odejít. Na nějakou dobu dokonce začala znovu s pomocí hole chodit. Celou tuto záležitost konzultovala se svou odbornou lékařkou z RS centra tady v Praze. Ta jí na rovinu řekla, že jestli to konopí tak pomáhá, tak ať jej užívá i nadále, také ji znovu potvrdila, že skutečně již nemá co jí předepsat, aniž by se tím velmi podstatně navýšilo i riziko dalších, ještě větších zdravotních problémů. To konopí pak pro ní pěstoval její manžel. Před více jak 5 lety se její manželství rozpadlo, my jsme se ji přivezli k nám domů, abychom se o ní postarali tak dlouho, jak to dokážeme. Dcera si tehdy vzala sebou krabičku s konopím, které jí vydrželo asi 2 týdny. Já jsem se na to díval dost nepříznivě, velice mě to v bytě s odpuštěním smrdělo, ale neprotestoval jsem, protože jsem si říkal, že když si myslí, že jí to pomáhá, tak ať si tomu věří. Skutečně jsem se domníval, že to u ní funguje jen jako placebo. O konopí jsem tehdy nevěděl prakticky nic a nevěřil jsem na jeho léčivé účinky. Ani ne po měsíci, po spotřebování obsahu té krabičky se k nám dostavilo něco, čemu já říkám koncentrovaná hrůza. Dcera se dostala do stavu naprosté ztuhlosti, trpěla obrovskými křečemi, které jí málem lámaly kosti, měla neustávající velké bolesti, nemohla dýchat a opět nedokázala spontánně vyměšovat. Dostat ji z postele na invalidní vozík nebo na toaletu či do vany, to byl horor. Abych ji vůbec z té postele dostal, tak jsem ji musel doslova nejdříve ve všech kloubech polámat. Strašně jí to bolelo a prakticky neustále naříkala. A došlo to tak daleko, že mne úplně zoufale prosila, abych jí nějak pomohl zemřít, protože už to nebyla schopná snášet. Pak se o jejím stavu naštěstí dověděli i přátelé a jednou se prostě objevili před našimi dveřmi s igelitkami plnými konopí. A já jsem tehdy poprvé uviděl ten zázrak, kdy po vykouření ani ne poloviny jointu, který ti přátelé hned ubalili, křeče a stuhlost těla pominuli a bolest se snížila na snesitelnou míru. Byl to zázrak. Je samozřejmé, že když se kdokoliv dostane do podobné situace, tak pak udělá vše proto, aby se to již nikdy neopakovalo. Tehdy jsem si uvědomil to, že musím dceři zajistit, aby se už nikdy nedostala do situace, kdy to konopí mít nebude. Zároveň jsem si ale také uvědomoval, že pěstovat pro ní konopí tajně někde na zahradě a po cizích polích a mít v zádech neustále to riziko, že vám ho někdo ukradne nebo že vás někdo udá a konopí vám sklidí policisté, že to taky není dobré. Nejde o to, že by mne obvinili a já bych se musel hájit někde po soudech. Z toho jsem strach neměl a nemám. Prostě věřím tomu, že bych se dokázal obhájit. Problém je ale v tom, že pokud bychom o to konopí takto přišli, tak Martina by ho najednou znovu neměla a všechny ty hrůzy by se vrátily. Proto jsem si řekl, že musím dosáhnout toho, aby kvůli konopí nemusela ani ona, ani nikdo druhý porušovat zákony a aby se k němu potřební lidé dostali legálně. Přiznávám se, že zpočátku jsem byl tak naivní, že jsem se domníval, že bude stačit domluvit se s živnostenským úřadem a s policií. Na živnostenském úřadě z toho byla ta paní dost nesvá, a na policii se tomu mému požadavku, že bych to konopí pěstoval pod jejich dozorem, docela odplyt zasmáli. Následně jsem postupně kontaktoval všechny poslance, senátory, členy vlády a vedení protidrogové centrály, jmenovitě tedy podplukovníka Friedricha. Většina vůbec neodpověděla, někteří pak nás politovali a někteří mi vyjmenovali zákony, které porušují a nezapomněli dodat, kolik za to dostanu. Tak jsem to znovu a znovu opakoval. Prostě jsem psal jeden e-mail za druhým a asi jsem jim všem časem musel připadat jako velmi nepříjemný člověk. Ale moc se toho z jejich strany nedělo.
Jedni nás litovali, jiní nám psali, že se tím nedá nic dělat, protože Česko je vázané mezinárodníma smlouvama. Pouze tehdejší předsedkyně sněmovny paní Miroslava Němcová, předseda Senátu pan Milan Štěch a senátor pan Jiří Jirsa mi slíbili, že se budou snažit na toto téma dostat na jednání sněmovny a Senátu. Později se k ním ještě přidala senátorka a členka výboru pro zdravotnictví a sociální politiku paní doktorka Milada Emerová, kandidátka věd. V roce 2013 byl konečně přijat zákon číslo 50, kterým bylo konopí i v naší zemi zařazeno mezi léčivé látky. Někteří poslanci a senátoři mi pak poslali e-mail, ve kterém mi psali, že ten náš případ velmi silně zapůsobil a i proto se podařilo ten zákon prosadit. Samozřejmě, že jsme byli velice rádi a že jsme předpokládali, že tímto zákonem se jak ten náš problém, tak i problémy všech ostatních starých a nemocných lidí, kteří ke svému léčení potřebují konopí, vyřeší. Prostě nás ani v nejmenším nenapadlo, že by se mohlo objevit něco, co by to zase vrátilo všechno zpátky. Ta zrůdnost, která se o to postarala, se jmenuje Státní úřad pro kontrolu léčiv. Pracovníci tohoto státního úřadu vydali své opatření obecné povahy 0413, kterým všem zdravotním pojišťovnám zakázali jakoukoliv finanční spoluúčast na odběru léčivého konopí z lékáren a na toto konopí určili cenu 350 korun za gram. K tomu snad jen ještě musím poznamenat, že na Václavském náměstí jste v té době mohli koupit kvalitní konopí od drogového dílera za 150 až 200 korun a mimo Prahu jste stejné konopy mohli dostat i za 100 korun. Začal jsem tedy znovu psát všem těm, které jsem oslovil již dřív a zároveň jsem se obrátil i na ombudsmana s prosbou o pomoc při řešení této situace. Z úřadu ombudsmana jsem pak dostal dopis, že tímto se oni zabývat nemohou a že se musím obrátit na politiky. Nikdo mi nikdy ale nedokázal vysvětlit, proč se ombudsman tímto zabývat nemůže. Zabývá se kde čím, ale když se jedná o naprosté pohrdání lidskými právy ze strany státu a je v té problematice zahrnuto konopí, tak se s tím zabývat nemůže. Je to zvláštní. Obrátil jsem se tedy na zahraniční organizace s celoevropskou a celosvětovou působností. Jednalo se o komisaře pro lidská práva při Evropské unii, vysokého komisaře pro lidská práva při OSN a ombudsmana pro lidská práva při Evropské unii. Z úřadu komisaře pro lidská práva při EU jsem se dozvěděl, že tímto se oni nezabývají. Stejná odpověď mi přišla i z úřadu vysokého komisaře pro lidská práva při OSN. Ombudsman pro lidská práva při EU mi napsal, že toto je přesně případ, se kterým se musím obrátit na ombudsmana České republiky. Tak jsem tam znovu napsal a dověděl jsem se, že oni mi již jednou odpověděli a víc už se mnou nemají o čem bavit. Prostě ať jsem se obrátil na kohokoliv, tak v okamžiku, kdy si tam ten dotyčný přečetl slovo konopí, tak najednou nic nešlo a nikdo nemohl nic udělat. Tehdy jsem začal zvažovat možnost podání žaloby na Českou republiku pro porušování lidských práv mé dcery a také mých. Požádal jsem tedy o radu několik právníků a ode všech jsem se dozvěděl, že takový soud nemám šanci zaplatit, protože jeho náklady je na expertech, které by oslovila protistrana, případně sám soud, by se mohly vyšplhat až na 100 000 korun. Soud by mi sice teoreticky mohl odpustit soudní náklady a dokonce by mi mohl přidělit i advokáta ex offo, ale experty bych musel platit sám a v případě prohry bych musel zaplatit i experty protistrany. Nechtělo se mi věřit tomu, že právo je v České republice pouze pro bohaté, a tak jsem se obrátil na nejvyšší soud, nejvyšší správní soud a na ústavní soud se žádostí o radu, jak dál postupovat. Ode všech jsem se dověděl, že oni mi v současné fázi vývoje této záležitosti pomoci nemohou.
A v dopise jednoho z ústavních soudců bylo doslova napsáno, že syn tohoto soudce má naprosto stejný problém, jako má naše dcera. Také má roztroušenou sklerózu, také mu již neúčinkují klasické léky a on také tuto situaci musí řešit tím, že ilegálně pěstuje léčebné konopí pro sebe. Nechtěl jsem to ale vzdát a za každou cenu jsem ten náš případ chtěl dostat před soud. Protože jak jsem pochopil z těch dopisů z nejvyššího a ústavního soudu, tak oni by se tím mohli zabývat teprve tehdy, až by se k tomu nějak vyjádřili základní stupně té naše soudní hierarchie. Zavolal jsem proto jedné paní soudkyni krajského soudu v Českých Budějovicích. Vysvětlil jsem jí náš problém a chtěl jsem vědět, jak mám postupovat, aby se tím ten soud zabýval. Ta paní soudkyně mi sdělila, že pokud by ona takový případ dostala na stůl, tak to musí z toho stolu smést, protože stát žádný zákon v tomto případě neporušuje. Jediný, kdo nějaký zákon porušuje, jsem já a je naprosto samozřejmé, že souzený bych byl nakonec já, a to pro výrobu a distribuci omamných a psychotropních látek. A to, že já si myslím, že stát porušuje nějaká lidská práva naší dcery, je naprosto druhotné a nikdo by se tím nezabýval. Na závěr mi řekla, že jediné, co mi může poradit, je to, abych držel hubu a pěstoval. Protože v této situaci nejsem sám a všichni ostatní to tak také řeší. V té době jsem také konečně získal kontakt na nejvyšší správní soud v Kolíně nad Rýnem, o kterém jsem se dověděl, že v Německu byl vydal rozhodnutí v podobné kauze, jako je ta naše. V tom rozhodnutí se říká, že nemajetní pacienti, kterým bylo předepsáno pro jejich léčení léčebné konopí a oni nemají dostek finančních prostředků, aby si ho mohli v lékárně zaplatit, tak mají právo si to konopí pro vlastní potřebu pěstovat. Proto jsem na ten úřad napsal, jestli by byli tak laskaví a kopii to rozhodnutí mi poslali a za pár týdnů jsem toto rozhodnutí měl doma. Já sice nevím, jestli tento rozsudek již platí, nebo jestli se proti němu někdo odvolal a bude ještě další jednání, to nevím. Úžasné ale na celé této věci je, že tam ti lidé takové podání vůbec mohli učinit a soud se jim zcela seriózně zabýval a vydal své rozhodnutí. Jinými slovy, tam žádný soudce těm lidem neradil, aby drželi hubu a pěstovali, ale skutečně se jich zastal. Německo je stejně členem Evropské unie, jako i Česká republika. Na rozdíl od České republiky se ale o Německu směle dá říct, že to je právní stát. Česká republika to zcela určitě není. Protože co si tedy vlastně má myslet člověk o státním zřízení, ve kterém i soudce ústavního soudu je nucený kvůli léčení svého syna porušovat zákony té země, kde on je vlastně tím nejvyšším etalonem práva. Protože ani on není schopen svému synovi v tomto státě jeho lidská práva zaručit a ochránit je. A co si máme myslet o zemi, kde soudkyně krajského soudu poradí člověkovi v situaci, v jaké jsme již dlouhá léta my, aby držel hubu a ten zákon porušoval. Na začátku letošního roku se konečně objevily první dvě lékařky, které získaly oprávnění předepisovat konopí svým pacientům. Byla to paní doktorka Eva Dokoupilová, revmatoložka z Uherského Hradiště a paní doktorka Eva Skrášková, neuroložka z téhož města. Samozřejmě jsem paní doktorku Skráškovou hned kontaktoval a požádal se mi, aby naši dceru zařadila mezi své pacienty a pokud to udělá, aby jí předepsala to léčebné konopí, které se tehdy začalo dovážet z Holandska. Paní doktorka si vyžádala dceřinu kompletní zdravotní dokumentaci, spojila se také s odbornou lékařskou z RS centra tady v Praze, dceru mezi své pacienty přijala a koncem února jsme již měli recept na 30 granů Cannabis sativa L jako lékařské, THC 6%, CBD 7,5% s tím, že dcera má denně inhalovat 1 gram. V té době to konopí v lékárně v Uherském Hradišti bylo za 350 korun za gram.
a my jsme si ho samozřejmě nemohli dovolit koupit. Ale konečně jsme měli v ruce argument pro policii při případné kontrole, protože jak pro celu to konopí zpracovávám a připravuji, tak se THC dostává kůži i do mě a policista s testerem ho dokáže detekovat. Možná se domníváte, že tato opatrnost z mé strany byla zbytečná, když jsem sám to konopí neužíval. Jenže já mám osobní zkušenost s tím, jakou citlivost ty policií užívané testery mají a co dokáží odhalit. Dlouhé roky jsem pracoval na jaderné elektrárně Temelí na úseku manipulací s čerstvým a vyhořelým palivem. A pracovníci na tomto úseku jsou velmi pečlivě po všech stránkách kontrolováni. Musí se pravidelně podrobovat různým zdravotním a psychologickým vyšetřením a také testům na přítomnost drog. Když jsem se toho testu zúčastnil poprvé, tak Martina u nás ještě nebydlela. A my jsme byli u nich na návštěvě několik týdnů předtím. A přestože jsem tam u ní s konopím nepřišel do styku, tak při tom testu mi ve slinách objevili THC. Dost mě to vylekalo, protože to na jaderné elektrárně znamená hodinovou výpověď. Ale ten pán, co nám ty testy dělal, mi řekl, abych se nevzrušoval, protože toho mám v sobě jen velmi málo, takže to vypadá, že jsem se někde v autobuse jenom držel madla, kterého se předtím držel nějaký člověk, který si zapálil jointa. Ta citlivost těch testerů je skutečně velmi vysoká. V té době, kdy jsme získali ten recept, jsem dostal e-mail od poradce ministra zdravotnictví, že bychom měli zkusit požádat VZP o proplácení léčebného konopí z lékárny, protože přestože není zařazeno mezi léky hrazené, tak VZP může ve výjimečných případech, kdy za ně není náhrada, i toto konopí proplácet. Obrátil jsem se tedy na VZP s tou žádostí a přiložil jsem k ní i vyjádření obou Martininých neuroložek, ve kterých oni obě psali, že Martini žádné klasické léky neúčinkují a jediným prostředkem, který těch velkých problémů zbavuje, nebo je alespoň mírní, je léčebné konopí. Od revizní lékařky Všeobecné zdravotní pojišťovny v Českých Budějovicích jsem ale po asi ročním jednání dostal zamítavou odpověď. Napsal jsem tedy znovu na ministerstvo zdravotnictví žádost o vysvětlení, jak to mysleli, když v praxi ta jejich rada nefunguje. V odpovědi se pak doslova píše, že náš případ je přímo ukázkovým případem situace, kdyby VZP měla využít své právo na proplácení i takových léků, které nejsou zahrnuty mezi léky hrazené. A doporučili mi, abych se odvolal. Ale nebylo mi to nic platné. VZP si trvá na svém, že Martina ještě nevyzkoušela všechny možnosti léčby klasickými léky. A jako příklad je uvedeno, že ještě nevyzkoušela třeba botulotoxin a opium. Vzhledem k tomu, že dcera je pod lékařským dozorem tak významného centra pro léčbu roztroušené skleróze, jako je RS Centrum tady v Praze, vedené takovou kapacitou v tomto oboru, jako je docentka doktorka Eva Havrdová, kandidátka věd, tak jsem chtěl vědět, jak významnou kapacitou v tomto oboru je ta revizní lékařka, která naši žádost zamítla. Ta lékařka se jmenuje doktorka Stanislava Fantová a s neurologií nemá společného naprosto nic. Ona je zubařka. Jinými slovy, zubař u VZP rozhoduje o tom, jestli rozhodnutí neurologa jsou správná či nikoliv. A ortoped pravděpodobně pak rozhoduje o zubařích a gynekolog o kardiologovi. Chtěl jsem vědět, jak to tedy vlastně u této zdravotní pojišťovny funguje a obrátil jsem se na přítele, který má zase nějakého známého u VZP v Plzni. Dostalo se mi vysvětlení, že revizní lékař u této pojišťovny nemá kontrolovat práci jiných lékařů, ale mají zvrátit jejich požadavky na takovou léčbu pacientů, na kterou by VZP musela vynakládat dle nich přehnané finanční prostředky. Doslova mi bylo řečeno, že revizního lékaře u VZP by klidně mohl dělat i zvěrolékař.
A i to by bylo zbytečně velký odborník. Jediný požadavek, který takový lékař musí splňovat, je to, aby měl dostatečně silný žaludek a správnou míru otrlosti. Tedy tady k té příhodě s VZP bych rád přidal ještě jeden poznatek. Mám přítele, který pracuje u firmy Bohem tady v Praze a oni provádějí nějaký svůj výzkum ohledně léčení pomocí léků získaných z konopí, které sami vyrábějí. A před pár lety mi nabídl, jestli by Martina nechtěla vyzkoušet jejich tobolky s extrahovaným CBD. Že by to bylo v rámci jejich výzkumu, takže pro nás zdarma a my bychom měli jen tu povinnost, že bychom jim pravidelně hlásili, jak se jejich užívání na Martině projevuje. K tomu musím ještě dodat, že Martina mimo ty léky proti bolesti, stuhlosti, křečím a tak dál, které brala dřív, musí brát poměrně silné kortikoidy a cytostatika. Jedná se například o medrol, solumedrol a metotrexate. A skutečně toho brala poměrně koňské dávky. Některé ty léky brala Martina co druhý den, některé pak vždy ve velké dávce jednou za měsíc. A když se jejich hladina v jejím těle začala snižovat, tak dcera byla celá zvadnutá, neměla v sobě náhle žádnou energii a prostě vypadala jako velice rozbolavilá hadrová panenka. Když pak do sebe dostala tu měsíční dávku toho selumedrolu, tak nejdříve jí to srazilo ještě víc, ale pak se vše začalo napravovat a zase se dostala do celkem dobrého stavu. Ten solumedrol zpočátku musela brát jako infuze v nemocnici. Po asi půlročním užívání těch dodávaných tobolek z CBD se Martinina potřeba těch výše zmíněných léků začala snižovat. Bylo to sice velmi pomalé, ale po čase to již bylo výrazně znatelné. Dnes již tu velkou dávku solumedrolu, kterou brala jedenkrát za měsíc, bere jedenkrát za 3,5 měsíce. A potřeba toho léku se stále pomalu snižuje. V současné době je pak již domluvená se svou odbornou lékařkou i na tom, že bude omezovat i užívání toho metotrexate. Možná by stálo za to spočítat, nakolik Martina šetří pokladnu VZP tím, že užívá konopí, které já vypěstuju na zahradě a že užívá ty tobolky dodávané firmou Bohem. Je samozřejmé, že když v naší vládě existuje Ministerstvo pro lidská práva a rovné příležitosti, které řídí pan ministr Jiří Dienstbier mladší, tak jsem se obrátil i na něj. Odpověď jsem dostal od jeho asistenta. Říkalo se v ní, že pan ministr mi teď nemůže nijak pomoci, ale že se tím bude v budoucnu zabývat. Jenže moje dcera je nemocná teď a teď se také musí léčit. Ona si nemůže vyžádat přestávku s maroděním s tím, že by se jí ta nemoc znovu vrátila, až se pan ministr rozhodne, co by se s tím mohlo eventuálně dělat. Tak jsem to také napsal i tomu panu asistentovi a to se jej patrně velmi dotklo. Za pár dnů jsem dostal odpověď, ve které mi pan asistent napsal, že bych si měl uvědomit, že on i pan ministr pro nás dělají mnohem víc, než dělají pro ostatní lidi a že musíme tedy počkat. To čekání trvá již víc jak rok a neděje se naprosto nic. A mne ale zcela zákonitě tím pádem napadá, co vlastně toto Ministerstvo pro ochranu lidských práv obyvatel našeho státu dělá, když pro nás prý udělalo víc než pro ty ostatní a přitom pro nás neudělalo vůbec nic. To ministerstvo má svoje právníky a další zaměstnance, kteří se určitě v těchto otázkách dokáže orientovat. Přesto nikoho ani nenapadlo, aby se podíval na to, jak je ten náš problém v souladu s důvodovou zprávou, která byla vypracována k zákonu číslo 50 roku 2013 sbírky, kterým bylo konopí zařazeno mezi léčiva. A zrovna tak, jak je v souladu s článkem 31 listiny základních práv a svobod, který se zabývá ochranou zdraví a bezplatnou lékařskou zdravotní péči. V článku 6 této listiny se pak praví, že každý má právo na život. A skutečně tam není napsané, že moje dcera Martina Kavková toto právo nemá.
A zrovna tak v článku 7 této listiny se praví, že nikdo nesmí být mučen ani podroben krutému, nelidskému nebo ponižujícímu zacházení nebo trestu. Ani tady není napsané, že pracovníci ministerstva zdravotnictví, ministerstva spravodlnosti či pracovníci SÚKLu a VZP si ze starých a nemocných lidí mohou dělat pokusné králíky. A pokud toto jejich jednání je důsledkem nějakého trestu, tak jakého? A za co? Co Martina udělala, že se s ní ze strany tohoto státu takto jedná? Co udělali všichni ti nemocní, kteří ke svému léčení tu rostlinu potřebují, protože za ní nemají adekvátní náhradu? Jenže to pracovníky Ministerstva pro lidská práva a rovné příležitosti, jmenovitě pak pana ministra Judr Jiřího Dinsbíra, nezajímá. Letos v létě se udály ještě tři věci. Nejdříve se mi ozval pan inženýr Tomáš Kubálek, který dováží léčebné konopí z Holandska do našich lékáren. Sdělil mi, že expirace léčebného konopí, které oni přivezli do České republiky jako první várku, končí a oni ho budou muset nechat spálit. Proto se rozhodli, že ho dají do lékáren za cenu 1 gram za 1 korunu, aby zjistili, jak velký zájem by o tuto léčivku byl, pokud by nebyla tak drahá. A tak se mne ptal, jestli bychom o to měli zájem, no kdo by neměl. Samozřejmě jsem se s ním hned dohodl, na recept jsme si vyzvedli prvních 30 gramů této léčivky a dcera to pak hned vyzkoušela. To konopí je dodáváno v granulích, nejsou to tedy prostě sušené květy, ale nějakým způsobem zpracované granule. Ale není špatné, je dobré, i když pro naši dceru je tam toho THC zbytečně mnoho. Jí vyhovuje potence tak kolem 4% THC, takže po vykouření jointa z tohoto konopí chvíli tak trochu plavala. Druhou věcí, která se letos v létě udála, je to, že se mi ozvala pracovnice Ligy lidských práv z Brna, že pro nás našli advokátní kancelář, která je ochotna se tou naší věcí zabývat a zdarma nám pomoci. Nebudou podávat žalobu na Českou republiku pro porušování lidských práv, ale podali již na Ministerstvo zdravotnictví České republiky právně zdůvodněný podnět k zahájení přezkumného řízení o zrušení části opatření obecné povahy číslo 0413 vydaného SÚKLem. Nyní tedy čekáme, jak na to ministerstvo zdravotnictví zareaguje. Má na to 30 dnů. A jak jsem se dneska dozvěděl, tak i naše organizace KOPAC stejnou žádost na toto ministerstvo bude podávat. Toto by samozřejmě neznamenalo plnou legalizaci pěstování a užívání konopí, ale přeci jen by to byl nějaký krok tím správným směrem. A přiznám se, že nám by to ten náš problém skutečně vyřešilo. Třetí věcí, která se letos udála, je to, že jsem požádal o právní pomoc nadační fond pomoci Karla Janečka. Pan Karel Janeček je český miliardář, který tuto nadaci založil pravděpodobně na jiné věci, než je umožnit nám žalovat stát za porušování našich lidských práv, ale na jedné jejich stránce jsem si přečetl větu, že nadační fond pomoci Karla Janečka podporuje oběti podvodů, agrese a iracionální byrokracie. Tak jsem mu napsal. A já skutečně považuji jednání establishmentu České republiky vůči nám za akt naprosto cynické zvůle a agrese. K tomu ještě musím říct, že jsem už dostal od nich odpověď. Vzhledem k nějakým pravidlům, které oni si stanovili, tak nám nemůžou poskytnout právní pomoc a nemůžou nám ani dát nějakou dotaci na to, abych ten soudní spor mohl vyvolat, ale souhlasili s tím, že by pro nás vypsali sbírku, na kterou by bylo možné přispět a peníze z této sbírky by byly použity právě na vyvolání tohoto sporu vůči České republice. Toto jsem ale odložil do té doby, než se vyřeší problém, to, co jsem říkal předtím, že vlastně ta advokátní kancelář podala tu žádost na ministerstvo zdravotnictví o zrušení toho OOP 0413.
Víte, já i moje manželka máme 70 roků. A tak toho času nám již moc nezbývá. A pokud bude dál trvat ten současný stav věcí, tak naším odchodem by dcera ztratila jakýkoliv přístup ke konopí a skutečně by skončila někde v hospici, připoutána k posteli a pod vysokými dávkami opia jako další tento stát obtěžující čekatel na smrt. Pokud se jedná o roztroušenou sklerózu, tak v České republice je asi 18 až 20 tisíc lidí, kteří touto nemocí trpí. Podle oficiálních statistik České republiky polovinu z nich ta nemoc zabije a asi 15% z nich jsou ti, kteří končí svůj život sebevraždou. Ti lidé nepáchají sebevraždu proto, že již tento život nudí a oni se chtějí podívat někam jinam. Oni končí svůj život proto, že již nejsou schopni to utrpení, které jim ta jejich nemoc přináší, vydržet. A aby to nebylo málo pro ně, tak rostlinu, která roste na jižní Moravě v kdejakém příkopu a která má tu vlastnost, že ty potřebné dokáže velké části jejich utrpení zbavit a jejich život velmi výrazně zkvalitnit, tak tuto rostlinu těmto starým a nemocným lidem pod trestem vysokých pokut a dokonce pod trestem vězení náš stát zakázal. Moje dcera byla za posledních 12 let také v té situaci, kdy pro ně bylo lepší zemřít. Prostě to nezvládala, protože to už zvládnutelné nebylo. A jediné dva důvody, proč tady ještě dnes s námi je, jsou ty, že byla v tak strašném stavu, že se sama nedokázala ani zabít a že se vždy zavčasu objevil někdo, kdo jí ty kytky přinesl. A tím se ty její problémy zmenšily natolik, že se opět dokáže bavit se svými přáteli, opět se dokáže smát, opět dokáže skládat ty své morbidní básničky, prostě opět má důvod žít a ten život pro ní již není nesnesitelným utrpením. V našem státě se neustále hovoří o lidských právech. Neustále je nám podsouváno, že žijeme v právním státě, kde lidská práva jsou na předním místě. Po 5 letech naší soukromé války s tímto státem si dovoluji říct, že to je lež. Ano, Česká republika má propracovaný soudní systém, ale pokud nemáte dost peněz, tak nemáte šanci se svého práva domáhat. Právo a spravedlnost v tomto státě jsou pouze pro bohaté. Policie České republiky si i na svá auta nechala napsat heslo pomáhat a chránit. Ale místo toho, aby lidi v naší situaci chránili proti zvůli státních orgánů, tak raději i nemocnému člověku vykopnou dveře a ukradnou mu konopí, které má doma pro své léčení, nebo udělají monstrakci i s použitím helikoptér a vykradou obchody se zahrádkářskými potřebami, protože i ty byly přece někdy mohly použít na pěstování konopí. Máme ombudsmanku, která, když jsem ji požádal o pomoc proti politikům tohoto státu, tak mě poslala právě za těmito politiky a dál se mnou odmítla bavit. Máme ministerstvo lidských práv a rovných příležitostí, které se ale porušováním lidských práv nemocného člověka odmítají zabývat, protože zmínka o konopí, kterým se ten člověk musí léčit, by asi mohla ohrozit teplé místo pana ministra. A takto by se dalo pokračovat ještě hodně dlouho. Tento náš boj, a když říkám náš, tak nemyslím jen ten boj naší rodiny, ale nás všech, kteří se nebojí přijít na Cannafest, kteří se nebojí diskutovat v této místnosti, přestože nás u toho monitorují příslušníci protidrogové centrály Policie České republiky, kteří chodí na milion marihuana marš, abychom vyjádřili svůj postoj k této věci, kteří o tomto všem píšeme a hovoříme, tak tento náš boj již není jenom bojem za legalizaci jedné léčivé rostliny. Toto již dávno přerostlo v boj za skutečnou svobodu, za práva i prostých lidí,
a nejen vybrané pletichářské elity. V boji za úctu k dospělým a svéprávným lidem, kteří si sami dokážou rozhodnout, čím se chtějí nebo nechtějí léčit, či jestli si pro své uvolnění dají skleničku dobrého vína, nebo si ubalí jednoho jointa. Je to boj i za to, abychom ukázali, že nechceme být žádné stádo tupých ovcí, které musí nějaký pasák se svým psem pořád honit do kolečka. Establishment tohoto státu nám lže, že jsme svobodní lidé. Já bych navrhoval, aby jsme se jako svobodní lidé začali chovat. Díky. Kdyby měl někdo nějaký dotaz, tak ještě nám zbývají nějaké minutky. Jednak nesmírně děkuji, pane Majzlík. A mám chalupu nedaleko Týnu nad Vltavou, tak si dovolím vás někdy pozdravit osobně. Jednak vám nesmírně děkuji za ten úžasný boj, za sebe, za tu dceru a za ostatní, kteří to potřebují v tomto národě. A jednak se chci zeptat, používáte teda těch semínek nebo těch rostlin, to jsou ty indické rostliny, nebo používáte, jaké používáte vy? Musím se vám přiznat, že většinu semínek, které získáváme, tak získáváme od časopisu Legalizace, kteří mají svoji každoroční akci Semínka seniorům. Jsou to semínka, které jsou přivážené, mám dojem, že ze Španělska, a je to určitým způsobem, aspoň nám se jednou stalo, že jsme tam měli dokonce 3 druhy, takže je to pravděpodobně nějaká směs. Možná to ale bylo jenom tehdy, že se to nějak promíchalo. Faktem je, že z těchto semínek konopí, které získáváme, tak dceři velmi vyhovuje. Pravděpodobně nemá tak vysoké THC, ale je tam víc toho CBD a jí to velmi pomáhá. Takže používáme tady toto. Letos jsme získali nějaké semínka feminizované. Je s tím velice výborná práce, protože vlastně nemusím hlídat samce, nemusím se o toto starat. Prostě tam, kam ty kytky zasadím, tam mě nějaká kytka vyroste. Bohužel 2 roky po sobě nás navštívují zloději. Loni nám ukradli asi tak polovinu naše úrody a letos nám ukradli úrodu celou, kompletně. Zůstaly nám 3 velice oškubané kytky, z kterých jsme získali 1 igelitový sáček sušeného konopí. Je toho strašně málo, já potřebuji ročně asi toho 0,5 kila. Takže, ale zveřejnil jsem to na Facebooku a lidi nám něco poslali, takže už jsme trošku se dostali do lepšího stavu. No a doufám, že máme něco slíbené, tak snad ještě něco dostaneme. Faktem je, že příští rok musím najít nějaký jiný způsob pěstování. Já jsem to zkusil i letos. Zasadil jsem něco na poli, kde byla nasazena kukuřice. Bohužel, asi jsem to tam dal příliš brzo a ten pán použil nějaký postřik, protože to, co z těch kytek vyrostlo, to byl kvasimodo rostlinné říše. To bylo příšerné, to se nedalo nic s tím dělat. No. Takže to všecko padlo, no. Takže máme tento způsob. Já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli ten text, který jste teď přečetl, jestli by bylo dana k dispozici, to by stálo za to je vydat a rozšířit mezi lidmi, aby si uvědomili, jaká je situace. Já mám svůj blog, na kterém poměrně dost píšu, no tak dost, píši tam nějaké svoje, tady tyto věci okolo konopí a chci tam zveřejnit. Konkrétně tento text. Tento text tam chci zveřejnit příští týden. No. Ale je dost dlouhý, to asi nikdo číst nebude. No to nevadí. Myslím, že jsou lidé, kteří si ho s velkou pečlivostí přečtou. No, tak to vím. Bude to tam. Jinak bych chtěl ještě říct, že jsem na to neupozornil. Naše dcera doopravdy bez toho konopí, to bylo rovné prkno v posteli, s kterým bylo velmi těžké manipulovat. A vlastně jenom naříkala. A dneska je dcera tady na vozíku a bude mě kritizovat, až skončím.
Dobrý den, tady Miroslav. Já pomáhám panu Dvořákovi na facebookové stránce Konopí je lék. Znám. Někdy zveřejňuji vaše články a chtěl bych upozornit třeba i lidi tady, že jste, nebylo to důležité, ale ve Španělsku existují konopné kluby a ve Španělsku lidi mají právo v tom konopném klubu si pěstovat konopí pro svoji potřebu, kde si dojdou, buď si to tam vykouří, pokud to chtějí kouřit, nebo si to přinesou domů. Rád bych ještě připomněl, že tady kousíček v podstatě je pirátská strana, která říkala, že to budou navrhovat tento zákon, tento rok snad ještě pravděpodobně, tvrdili o to na milion marihuana marš, tak snad se něco uděje, no. Ano, vím o tém a bylo by to dobré, bylo by fajn, že každá akce, která se vlastně provede tady na to odstranění té fámy okolo konopí, která vlastně byla vypracovaná kdysi ve 20. letech ve Spojených státech kvůli tomu, aby pár miliardářů mělo ještě lepší kšefty a nic jiného zatím doopravdy nebylo, jo? Tak aby se odstranila. Víte, já jsem si nedávno vzpomněl na to, já od malička trpím velkýma migrénama, mám obrovské bolesti hlavy a pamatuju si, že když se to u mě projevilo poprvé, to nebylo asi 11 roku, tak mě moje maminka odvedla k jednomu bylinkářovi, protože jinak jsem musel tehdy algenu do sebe cpat. A ten tehdy nějaké bylinky, které měl doma připravené, tak nám dal. A matka mě potom z toho dělala za prvé čaj, za druhé nějaké sedací koupel a tak. Mimo jiné tam bylo i to konopí. A nikdo tomu bylinkářovi neříkal, že dělá zakázanou věc. Žádná zakázaná věc to nebyla. Na Moravě se konopí užívá prostě od pravěku, jo? Všude se takto užívá. Teď aj v Týně nad Vltavou, kde já dneska bydlím, tak tam je kopec, který se jmenuje Semenec. A jmenuje se tak proto, že tam na tém kopci se pěstovalo konopí a z toho se získávalo to semínko, z kterého se potom dělali různé kaše a takové tyto. To byl úplně normální součást stravy, to byla. Bohužel, když se v 89. roku změnil tady tento režim, zaplať pambu, že se změnil, ale bohužel, místo, aby jsme lezli do zadku na východ, tak jsme začali lézt do zadku na západ. Američani tehdy chtěli, že se musí podepsat tady tato dohoda a ona se podepsala. A podle tohoto dneska máme tady tyto problémy. A je teda opravdu smutné, že to, aby se podpořil kšeft někomu, je i za cenu toho, že se nechají trpět a umírat lidi, kteří to konopí potřebují jako svůj lék. To je katastrofa. Přeji vám hodně štěstí. Naschledanou.